Čau přátelé, tak jsem zpátky z cest, ale dneska to nebude cestopisné video. Dneska to bude o Samsung Galaxy Buds. Nebudeme to tedy dlouho protahovat a rovnou se podíváme, co máme uvnitř této krásné krabičky. Krabička je to moc pěkná a tak ji opatrně, aby jsme nic nepoškodili, nožíkem otevřeme. Uvnitř jsou pouze dvě věci, a to krabička se sluchátkama, pravé i levé sluchátko máme uvnitř krabičky. No a v tady tom boxíku najdeme různé nástavce na uši, aby to každému padlo. No a pro ty, kdo nemají bezdrátovou nabíječku, je tu i USB-C kablík, aby si mohli sluchátka nabít. Sluchátka Samsung Galaxy Buds byla velice očekávaná. Musím teda uznat, že jsem na ně byl hodně zvědavý, protože tady Samsung sluchátka jsem si nekoupil, dostal jsem je zadarmo. A jejich cena je takyž poměrně dost vysoká a já bych osobně za to asi ty peníze nedal. Protože já už bezdrátová sluchátka jedny mám, používám a jsem s nima spokojený. Mně se teda designově docela líbí, i když jsem poprvé viděl na některých vizualizacích, tak jsem z toho nebyl úplně nadšený, ale teď, když vidím v reálu, tak to vypadá fakt zajímavě. Takže vyzkoušíme, jak to pasuje do ucha. No ty jo. No, pasujeme je dost dobře. Jakmile je zandá do uší, tak jsem slyšel takový ambientní zvuk zapnutí a asi to rovnou spáruju s telefonem. No, teď je takové zvláštní, protože cokoliv řeknou, tak se vůbec neslyším, protože jsou dost utěsňující ty sluchátka. No, teď si je vyndám. Sluchátka tady mají senzory, takže poznají, jakmile je dáte do ucha nebo vyndáte z ucha. Další dva zlaté čuflíky slouží k nabíjení. To jsou kontakty pro nabíjení těchto sluchátek, které se nabíjí právě v tomhle caseu. Takže sluchátka mám spárovaná a koukám, co to všechno umí. Jakmile otevřu krabičku, tak telefon mi nahlásí, že byly detekovaný, takže vidím i stav baterie rovnou po otevření krabičky na svém telefonu. To musím říct, že mi perfektně drží v uší. Jsou tam k tomu ještě další nástavce pro všechny typy, ale v tom základu, v kterém jsem to já otevřel, jsem překvapený, že mi to prostě v těch uší drží, jak když je to pro ty moje uši dělaný. Tak vyzkoušíme nějaký zvuk, jo. Pustím si nějakou hudbu. No nevím, jestli nám to z toho mikrofonu bude hrát, ale hraje to parádně. K jedním klepnutí jsem teď hudbu zastavil, po druhém zase rozeběh. Je to naprosto intuitivní, nečetl jsem žádný návod, nic, jenom jsem to prostě vyzkoušel a funguje to tak, jak jsem očekával. Dlouhé podržení pak mi tady spustila asistenta. Nicméně, co jsem se tak koukal v tom nastavení té aplikace, tak to jde nastavit, co se má spouštět, takže je to customizovatelné tlačítko. Byl jsem teď vyzkoušet jednu funkci těch sluchátek a to je zvýraznění okolního zvuku. To znamená, že když je máte teď vypnutý, tedy že neposloucháte žádnou hudbu a zapnete si zvýraznění toho okolního zvuku, tak všechno slyšíte úplně super, že vlastně oni zachytí ten okolní zvuk a zesílí vám ho. Takže vlastně, když někdo mluví, tak je to jako by vám mluvil přímo do ucha. Jako je to fakt úplně úžasný. A fakt mě tato funkce baví, prostě si připadám úplně jak v nějakém jiném světě. No a podívám se teda ještě na nějaké věci. Takže já ty sluchátka vyndám. A krabička. Parádní věc. Líbí se mi, jak je malinkatá, jak je udělaná. Nabíjení těchto sluchátek můžete přes USB-C. Já jsem velký zastánce USB-C, takže za mě
velké plus. A nabíjet můžete i bezdrátově, pokud máte wireless power share, tak jenom položíte a sluchátka už se nabíjejí. Výdrž baterie Samsung udává asi jenom 4 hodiny. Plus krabička v sobě má další baterku, takže bez jakéhokoliv elektriky se vám to ještě zdvojnásobí. Kapacita baterky v krabičce je malá, to znamená jenom jedno nabití, což může někomu přijít málo. Nicméně, pokud máte S10 nebo nějaký jiný telefon, který má reverzní dobíjení, tak to není problém. Prostě si kdykoliv položím sluchátka na telefon a dobiju si je. A ne na telefon. Já tady třeba mám lampičku z IKEA. Položím sluchátka a hned se mi nabíjí. Takže za mě tyhle sluchátka jednoznačně. Jsem z nich fakt nadšený. Nečekal jsem to. Tak uvidíme, jak mě budou bavit dál. Tak se mějte a zase někdy příště. Čau.